dneska vám budu něco říkat, abyste prostě mě rozuměli. Určitě pozadí Bena, to neřešte. A prostě vám něco budu říkat, jo? Tak na to. Já bych chtěl natočit nějaký challenge, ale nevím, nějaký nevypadání. A chtěl jsem vás se zeptat, jestli mi poradíte, pište to do komentu, jaký challenge a já to natočím, možná i s bráchou, nevím, ale pište do komentáře. Tohle druhé video, no. A to jsem chtěla říct. Jo, kdo bydlí v Praze, Brně, Plzni, Ostravě, tak jsem slyšela, že tam bude Ben vystupovat. Tak bych se chtěla poprosit, jestli natočíte video, jak vystupuje Ben na show jeho. On tam bude vystupovat, protože 3.11. bude v Ostravě. A kdyby v Ostravě, tak prosím, jestli ho může natočit a poslat do komentářů nebo na Facebook. Jsem tam jako VTV, pak máš mezera K, Krtochvílová, jo. To moje, taky se říkám, prostě, jo, to prostě natočte mi Bena. Budeš v Praze, v Brně, v Ostravě, v Plzni, a to tam bydlí, tak ho natočte a dáte mi na Facebook do chatu, to pošlete, je tam,